Tak čau, tady je Michal a Zekir. Čau tě. A vítáme vás u čtvrtého dílu naší survival série a jak se již jistě poznáte z názvu videa, tak dneska půjdeme domů a popřípadně zkusíme už začít malinko stavět ten baráček, co ty na to? Já jsem tam viděl už dělky toho zombíka. Jo? Mhm. Tak jsem už asi schořel. Nějak vůbec jsme nehráli za kamerou. Počkej, on tu jde. Máš ho tam? What? Co pak? Asi se už spawnul. Asi. Obrý jsem udělal, jako mu to tu zelenou gibulu vyšla dole, ale ten asi nie. Tak by to spawnul nebo schořel. Tak by to po něm něco stalo. Aha, tam to je. Nemusí. Mám to zabrat? Nechceš. Když to jdu, tak to se hodí vždycky. No, jedu jako jedu. No. Tak aha, jo. To mě otrvilo. Zdravím se týmto. To jsem v pohodě. Tak jo, a dneska teda půjdeme domů, já jsem se... Teďka jsem před chvilku otočil let's build, jediný co jsme udělali bylo akorát, že... Že jsem si našel screen souřadnic, čili... To můžeme, nemusíme video prodlužovat, dneska máme 2. dubna, teď jsou 2 hodiny odpoledne, já si pouštím stopky. A je to... Já si je pustím, ten je screen. Takže x je 242 a z minus 272, čili to máme... My potřebujeme ještě to akaciové drevo na ten dom. Jo. Ale tam je Enderman. A už se portuje pryč, tak já ho nechám. Počkej, jak já... Ho nechytíš. Počkej, jak já nemám sekirku, mě vlastně mnohé praská, tak počkej. Tak to je jedno. My jsme mohli mít doma nějaké, aby tam máme okolo sebe stromy. Máme, a tak. Tak ještě tak to skáče, já jsem tady zatím počkám na nějaký saplingy, jestli spadnou. Tak. Aha, tam je a, ten... spadnou sapling, počkej, výborně. Se pozřem na něho. Na supportu. Já mám jeden sapling. Ještě tu budu. Já tu vidím to. Já to tady zkusím taky nějak dorubat to listí. What? Co pak? Mně se změnilo to z fancy na fast. Jak se to stalo? No nevím. Fast, fancy. Ty vole? Třeba to začít ty? Nevím. Máš to zabugovaný, jo? Ne. Ale já jsem dačo stiskol. Já jsem počul, že za kterými tými písmenami se dá měnit něco. Například Render Dressem se dá zdačím měnit F3-ka. Ne. Jo. Něčím se dá měnit. Ale bez toho, aby si šel do nastavení. Tak to je jedno. Máme nějaká hezky, tak já se jdu podívat a já jsem se zase vypnul ty souřadnice. Dobrý. Já jsem to stisknul F3-ku. Počkej, já jsem tady někam zapad. Já goro zapad. Tak počkej. Jsem parkourista. Ach, na druhou stranu. Už viděl. My musíme jít. Nejlíp tady tudy. Tady a vrátit se jakoby. Mhm, už beším. Mami. Tady tím směrem bychom měli bydlet. Tyjo, to je fakt docela dalo, to jsme odešli. Jsme úplně nějak podbočili prostě. Vůbec aha, nevím, to je jak... krava. Mě dostalo ne. Nejduši. Počkej, tady vlastně můžeme vyzabíjet, tady nikde nebudeme už. To ty si drhaj. Ježiši, umřít, já jsem vůbec nemohl hitnout. Hej, já. Vlastně nějaký lak. A dobře, už to jde v pohodě. Pojď sem. Taky zabíjíš slepice? Jsem spadl do vody. Cowtyper jsem získal. Slepice. A tady je mesaba, jo. Slepice. Aha, já jsem dal kravu na ránu. Tady je dost slepic. Pozri na tamto, je tam na ránu. Pozraj. Kritikal jsem jej dal. Já tady dávám slepice na ránu. Hop. Tak to je. Ještě něco tady je. Hej, tento strom se mi nepáčí. Kredej. Tento. Tak ho skácej. Čekám již tak u řeky. Mhm. Já se zase najím z toho skazeného. A teraz ma to už otrvilo. Tak já mám 4 kuřata a 9 kravých. Aha, ty si tam. Já jsem u řeky furt. Taky nebudem běhat.
Oba, mám Počkej, toho hardcore. já si zapnu ty animace, protože já mám ještě vypnutý, jak jsme hráli ten Skyblock. Aha, hej, hej, hej. Počkej, to bylo kde? Au. Animals? Ne, Animatians? Počkej, kde to bylo? Animations, Particles, au, dobré. Aha, tu je Sugar O, Cane. dobrý, mám. Ježiš, já jsem se hodil krumpáč. No, sice už je jako červený, čili ten nebrzo praskne, ale... Mesabam, já mám pocit, že už si už není ten Mesabam. No, mohlo by to být teoreticky. Protože Zetko v podstatě máme, že teďka už jenom půjdeme po X-ku. Čili dáme tudy, rovně. Já jsem tu ťažil, pojď. Já tu ťažil. Tu je jaskyňa. Počkej, hned tam jdu. Já tady kudu. Oni nevím jaká. Kaž? Aha, co kudu? Skeleton, počkej. Pesy. Aha, tam už vidím jméno. Ty jsi zapadnul dolů? Neoplatí se tu jíst. Či? Jo, kde jsi? Kde jsi zapadnul? Tam je vodou. Aha, vodou? To je takové velké. Počkej, ukáž. Kde je vodou? Kde je vodou? Už. Tady nic není. Vodil říkám, počkej, se tu musím preplávat. Můžeš říct, kudy vodou, prosím tě, že se mohl zapadnout. No, veď počkej, už plávím hore. Ty, tady je bohutý písek. Ty by pozeraj. Počkej, já se zapadnu. Kde jsi? Ve vodě, jak a jsi tu? Říkal. Jo, tady ve vodě. Víš, já myslím, že v tom jezírku. Aha. Počkej, je tu tady teda něco? Není. Bude? Je tady hej. Něco. Tyjo, tady to je velký. No veď. Jde tam? No a tak rovně. Tu. Tady je láva. Ohuje. To je klasika. Já to zacpu a slyším zombíka. Tady nevím. Hej, bych si mohl dať vlastně ještě Minecraft. Alebo já skoro něco počujem. Změšavač. Aha, já mám. Takže je to takové video. Tam na hlas. A tady je ten zombík, pojď za mnou, pojď do lávy. A pojď to, a já? Se. Ne, ten zombík. No. To ten je šikovný, ten zombík. No, lebo jedna štyrka už mají inteligenci. Od jedna štyrky. Aha. A aká uhoříš? A já jsem na něj chodil tu lávu, ten je blbý. Uhu je za ním železo, why not? Já tady mám taky uhlí, či já ho vezmu. Dneska se máme vracet domů, ne? Tady ještě chodí po jeskyni. Aha, tam je creeper dole. Já tady mám jeskyni dolů. Další zombík a voda tady teče. A je konec. Čiže já kýmu ahoj, creeperík. Hajzo. Tak, zombík je KO. Čiže já jsem hodím šuter. Aha, aj skeleton ještě tu přišel. Uvítací výbor. Uvítací výbor. Jak jsem pojmenoval i ten druhý díl? No já vím. Čekaj, já si v tom případě můžu vypnout, ale... Mám potřebu, teďka jsou řadnice. Tak já jdu za tebou. Ne. A počujem zombíka. Tu si už tě vidím. Aha, tu si ty. Malého zombíka počujem. Nahoře jsi byl? Ne. Já tady. To teraz bylo trošku jak. Já jdu teda tady na druhou stranu, jak to pokračuje. Já slyším taky zombíka. Já jsem počul z malého. To jsem zatím neslyšel, ale to je jedno. On se ukáže. Ostaje ukryč. Počkej, toto nie. Já mám torčky pro boha. Slyším pavouka. A ty jsi tu? Já říkal, že jsem šel na druhou stranu. A tu je ten zombík. Pojď sem. A tam je skeleton. Tak jdem tam. Počkej. Ho nechaj prísť. Počkej, jak já ho odstřelím lukem. Počkej, já mám luk. Já mu jsem ho zabil. Aha. Měl luk, já jsem ho mohl. Tu je světa trojica. Co? Tu je světa trojica. Je se spadlo? Jas, masa. Tak pojď zpátky nahoru, tak tím to tady vytěžíme. Tady tu ještě železo a uhlí. Zombík, pavuk a skeleton. To je světlo. Aha, další. Já říkal, že jsem slyšel pavouka. Tak, zomri. Počkej. Já tu položím torčku, 4, tak. Aha, malý zombík už. Aha, tu je malý zombík. Ma chcel zasasinovať z hora. Aha, tam je kastujec. Pod duel. Hop. Chceš hey, pomôcť? Nie. Aha, tu je. Hej, mne došli šipy, čo? Ty svíňaku. Aha, tam je ďalší hneď za ním. Hop. Tak ja už za tebou už ti pomôcť. Hej, vezmu to železo nahoře. Slyším zombíka ešte. Bacha, tady je dole, dole, dole. Poď sem. To je pohoda. Mečík, dva tady sú. Mohl by tady byť spawner. Hej, tých kostujúcov tu je koľko? My to strojujú všetci do prdele. Hej, dobre, ja si zoberiem tieto šípy. Teraz si teba podám, poď. Nemáš hej, tu je spawner, kamo, da kde? Ďalší dvaja tu prišli.
Jdu za tebou. Ty jsi Kai? Tu musí být. Vydrž. Tu jsem. Po to vyťažit. Tam je, ale tu bojí pěti skeletoni. Jo, ty piko. Máme spawner, tak to je dobrý. Možno. Tak bacha, tam hlavně nepřijel dozad. Jde domů 20 s tím autobusem. Tak, já půjdem to tu vyťažit, ale já si... Tak už jsem to vytěžil nahoře, ale mě dochází zase torčky, tak počkej. Já si těžím robiť akurát. 30, máme 15. A tam je creeper. Kde? A, nebudem používat čipy zbytačně. Au. Akože prečo buchal, keď jsem o to viděl, aha. Bacha! Pojď sem. Rašnem to tady. Raaaaaa, Sparta! Zmrdu! Pojď sem! Ty vodivou. Bacha, něco mám ucho. Tak já ne, tady... pomoc! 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 Počkej, počkej, pojď zpátky, jak jsme se rozdělili, ne. Na tohle cestí. Pojď na rozcestí. Kde jsi? Já jsem mrtvý. Vidím. Ty no, bo tu bojí prostě všetko. Bacha, skeleton tady je. Já tam jdu. A teraz je dobrý lák. Lák? Proč? Ty ze sportu? Ty. Jo. Bacha, bacha, nechoď tam, nechoď tam. Ale máme, no, počkej. Zase. Ho nemůžem hitnout. Vydrž, u ní. Nevidím. Tak chod na něho. Ty vole. Je KO. Creeper. Zase? Hej, však po mně to všetko střílá. Pomoc. Bacha, creeper. Preč? Smejde. Toto nie je uvítací výbor, toto je, ty vole. To je popravovací výbor. Ty vole, pacem. Máš věc, hej, ty seš jaký, jaký? Ty svině jedno. Počkej, já se zase musím dodělat točky, vydrž. Počkej. More. 24. A nemám opatu, to je jedno. A tu. Jakýr, čekej. Si robíš prdel, tu jich koliko bylo. Zase tam umřeš. Já tady slyším skeletona, tady je. Au. Já jdem ku AB a tam je reston. Bacha. Spadnu ti tam dolů šíp, tak se už takovém. Už jsi ma trafil. Hejo, já tam přijdem a tam bylo asi tam byly 4 skeletony. Počkej, já se musím dojíst. Nechceš něco mít pomoc nahoru? No už. Já jsem tady odstřelovaný lukostřelcem. No já jsem naběhl mezi troch creeperů a 4 skeletonů u moře. A ty je to opata. A mě tady odstřeluje, já se k němu nemůžu dostat. Počkej. Je KO, dobrý. Kámo, jsem úplně zbytočně umřel. No to teda jo, proč tam chodil. Nemohl jsem na mě počkat, viď? Já jsem byl, že poděš nic za mnou. No. Počkej, si nějak konečil, a tam je další skeleton. Já jsem říkal, počkej na mě, jdu tam, jdu ti pomoct. Ne, ty tam musí skočit jak blázen, fakt. Tyba tady po mně furt něco střílí. To jsem možná počul mě, já jsem to střílel. Ty no cíkan jeden. Já to tady prosvítím, tady taky často chodí na mě. Enderman! Fuh, já jsem se olek. Naštěstí jsem se jako na něj nepodíval, ale... Bylo to kámo, těsný. Kámo, tu musí být prostě spawner. Já bojím o to skeletonom v vodě, nie je dobrý nápad. Ale já mám luk těž. A, to tady je. Čekal, co? To jsem nečekal. Jsem lepší. Aha, ty lápíš. Pojď zpátky na hru, tady ještě hodně cest. No tak dobré, ale tak je to tu první vyťažíme, potom to už nemusíme jít aspoň. Hej, kolko tak... ich tu bolo? Kolko? Nepovídej, ty piko. Já mám úplně rozsadzený inventár. Ale prostě já jsem mal 1,5 srdiečka, jsem zdrhal, kdyby tam nie je ten creeper, no tak to prežijem úplně v pohodě. Tak to je tím, že prostě na mě nečeká, já jsem ti říkal, čekej, jdu ti pomoct. Tu a tady je skyně ještě nahoře. To a jsem ne, ty jsi tam prostě musel skočit, viď? No. Tak já jsem nevěděl, že tam budou jich 3 prdele, more. Tak už tam skáčeš, kuňa. Základní pravidlo Minecraftu, neskákej někam, co neznáš. Je to neznáš. Ale. Jsi úplně prostě... Prvé no pravidlo? Myslel jsem, že to je někopé pod seba. To je druhý pravidlo. A tak jsou to gorové pravidlo Minecraftu, či čo? Já dělám gorové pravidlo Minecraftu. Tak já poznám prvé, že někopé pod seba a druhé někopé nad seba. Pacha.
Ne, skeleton, sakra. No, tak, tak to já dobře, co ti pravidlo je, nekopej tam, kde to neznáš, pojď sem. Hezky, jsem se na něj počkal hezky za rohem. Šmejde. Ty jsi si za rohem počkal, já jsem tam skočil a tam bylo i 4. Tohle další tady je. Au, nech mě. Nech mě. Jenom čekám, až mě tady dozad přijde creeper. Mě tam přišel. Já fakt na to jenom čekám. A teda zba. No tak vyvodil na stranu. Tady je železo, tak já ho vezmu. Tak už tam budeš mít dole. Já robím pare. Moje sestra se zdrbala na loptě. Tak já si proto železo sem dolů, než mi to odmuchne. Co zase? To si asi ty spadl. Já jsem tady teďka někam skočil, no. No já to počujem zombíka, narazí bak. Já taky tady slyším nějaká zombíka teda. A já jsem tu. A ty jsi tady. A ty je železo. Tam běž proto. Já jsem tady nahoře a právě tady toho ještě mrtě. A jsem byl už a tam ještě dozadu. Už tady bych měl jít ještě. Je Endermana. On tam někde je potom, v nějaký tý chodbě. Toho bych si rád zabil. Baka. Nebo zase umřeš. Já jsem tu neskočil. Ty vole, co tu robíš? Zkoušel jsem parkour, skočit tam nahoru. Kde? Tady, přede mě. Tak tu to asi neskočíš, kámo. A já jsem skákal ze zhora. A jsem skákal od naproti. Počkej, tak to asi ten, který další. Beru toho druhýho. A sem! Třetího seším. Bacha, pavouk. Ty vole! A zombík v armoru, bacha. A další pavouk. Ty vole, jak tu skočil. No, teda. A tady nic dozadu není, tady je voda, tak já ji zacpu. Tak já jdem, ty vole, skeleton creeper, ani ovno. Tak pomoc! Zdrhej. Pomoc! Zdrhej pryč. Přijdu. Aha, ta spadl ku těbe, on jde ku mně. Dobrý, to jsme si dobře podali, kde je? Aha, a tam je ještě nahoře pavouk. A tam na něj jdu. Pojď sem. Ty vole. Najem. Nechceš, nemáš nějaké věci při sebe, že ti to pohádnou, by mám strašně veľa věci. Tu máš žuhu je například. Počkej, já to mám taky mrtě. No počkej, já tady můžu vyhodit třeba. Tohle můžu vyhodit. Tuto, tohle můžu vyhodit. Tohle můžu vyhodit. Nepotřebuju, sugarcane nepotřebuju. Co, daj mi sugarcane. Tak si pro něj běž. Proč jsem to zase vzal zpátky. Sugarcane a ty kože mi dali. Co to vem? Na to nemůžu zobrať, co to zabu. Hej, a ty kožky. Recent kožky nepotřebuju, počkej, kde máš, jo, tak ty. No to se hodí na knížky, ty. A ostatek jdem tu vyhádzať, co nepotřebujeme, takže nepotřebujeme. Oči by som nechal, bo na poušny. A co za to netreba. Tak víš, kolik ještě zabereme na okubu. Hojinu vyhodím. Potom co ještě vyhodím. Já to tady jdu rašnou dopředu. Stringy, asi nebudem. Bugli světlo, buga torč. Jo, já nevím, co mám vyhodit. Tu jednu volnu vyhodím. Zahoď, co chceš. Seedy vyhodím. Fuj, už musím, že tady vedle mě stojí creeper. Dobré, toto už je trošku. Tak, pochoď. Já jsem to tady rašnul dopředu, ani se tady není čeho. Jestli chceš, tak se můžeš jít akorát vytěžit. Já už těžím. Já se musím dojít, já mám 4 srdíčka. Já jsem skoro mrtvej. No tak já tu dám asi prepálit něco, alebo mě už dochází krompáč. No se mi zresetovali ty achievementy asi. Já mám ještě půlku teďka krompáče. Ten jeden už mě tá prasknul, tak jsem si vzal už tady ten druhý, ten je v půlce. Dvě krompáče by mohly stačit. Slyším zombíka, tak bacha. A je někde docela blízko. Tak na to jsme říkali, že dneska půjdeme. Domů. Tak to zatím moc nevypadá. Já si zatím zrovna mám inventory, iba to dokopím, bo tu mám strašný bordo v tom. OK. Na 8. jsem slyšel zase ček creepera. On je tam ještě otiž chodba nahoru. Ty si počul pavouka. Pavouka slyším. Já se jdu podat se ještě nahoru. Skeleton. Vedle. Vedle. Teraz mu headshot. Vedle. Pojď sem. Vedle, a to tě stále stát život. Pá.
Což by se život papa. Hej, ale ten Ježiš, zombie co to je tady vlastně... pavouka, on to je netopér. Fuj, creeper! Táhniš mi jde. Au, skeleton, skeleton, creeper, pomoc! Já nevím, kde jsi, hádám Dva se. Skeletoni, sekír, já jsem tady nahoře. Já nevím, kde mám Já nemůžu běhat, pomoc. Hádám si. Běž, už bacha, běží. A je tam možná i zombie, bacha. Hej, more, cigani, more. Jdu ti pomoct. Cigánská ferouka. A je tam tak. Ještě creeper, bacha. Ale hej. Tak. Já ho vedu už, sorry. Ne, ty jsi ma dobré hitou. Sorry, přepadl se mě do rány, ještě tady podle mě bude něco někde. Tady byl na mě ten creeper čekal. A tady je venek. Našel jsem cestu ven, když tak. Tak asi pojďme, mám plný inventar. Tak vem, když tak věci. Tak nevím, co mám vyhodit. Vyhoď tu něco, co nepotřebuješ třeba. Nevím, co vyhodíš. Vyhoď prostě třeba něco, co nepotřebuješ. Tak sníte meso. Zombík. No, třeba tu... to snílý maso vyhoď. Pojď po krompač, jeden i crafting table tu je. Oba já absolutně... jsem teďka nad tebou, pavouk. Já vyhodím tu stonovou opatu asi. Pavouk. A tady je další cesta ven, tak si můžeme vybrat, jestli chceme jít přes vodu nebo venkem. Klasicky. Crafting table srať a zaberem si krompač. Vyhodil jsem lopatu, co si myslím, že jedno. Tak počkej, jak já tam jdu, já mám ještě nějaké místo. A kde jsi? Jak jsme tam vyrašovali ty creepy, tak tam běž. A tu. Tak ještě zaberem toto. Tak jo, a tady ještě tak cesta ven, jakoby... Můžeme si vybrat, jestli chceme jít přes vodu, nebo tady normálně přes... Po, přes souš. Tak ten tam tu pojď. Tam je crafting na zemi. Tak, ještě když tak vezmeš tady to železo nahoře. A na, já to vezmu. Jasně, vidím to. Tak, mám všechno. Ale to schnění maso fakt můžu vyhodit, nepotřebuju 19. Když mám 29. A jako chceš jít přes vodu nebo přes souš? Tak kde je souš? Rovně. Tu? To je takový pěkný otvor. Aha. Hod, prostě tam jsou ještě asi tři jeskyně, jenomže tam prostě se mi už nechce jít. Do těch tří jsi jeskyně. Ho viděl tě zabugovaného? Jo, taky. Já jsem myslel, že to je Vidr. Skeleton. Vidr skeleton. Počkej, jak já pouštím zase souřadnice, kde jsme? Pojď zpátky. Já jsem išel po toto. Jasně. Na to mám tak pojď tak zpátky, toho. Protože my blíníme tady tím směrem. Tady tím směrem blíníme, já tady zabiju to prase. Páč, to se hodí, tady je slípka. Ne, to je ovce. No taky, že je bílá, no. Tady je hodně prasa. Čekou, 360 jsem si dal. Tak jak budem asi zabíjat těž, ale nevím, či mám na jí město. Nemám. Tak pojď sem. Kde jsi? Já jsem na kopci. Dole. Tu dole. Kde? Tu. Na druhé straně. Jo. A je třeba nějaký uhý nebo něco, nebo železo. A vidíte, že tu můžem staknout juhu, já už mám město. A jo. Pojď sem. Tady je prase, tak já ho taky kilnu. Ty ovcu by som těž asi zabral, lebo... A ne. Na co vodu? Aha, to je další jaskyně, odfatím sradnice. Možná, jestli to nebude víc tam k těm našim, co jsme byli teďka. To je další prase, tak je já pro něj jdu, tady je jich víc, těch prase. Aha, na strome je. Já jdu tady potom na zemi. Tak sa hitneš prvý a teraz ti dám. Toto si už dal. Že počkej, že to je 200... Počkej, tu! Tady někdo bychom měli teoreticky bydlet. A to je čo? Jasně, tady jsme někdo vylezli z té jeskyně, pamatuješ? Aha, hej, a... Ale počkej, tady vlastně, vážně bydlíme vlastně. Já už vím, kde jsme. Pojď za mnou. Pojď za mnou, už vím, kde jsme. Stop, treba najít můj. Tady budeme někde bydlet. Hej vlastně, no, hej tu někde. Tady někde by měl by se měl za chvilku vygenerovat sloup, si myslím, no. Pojď sem, už vidím sloup. No, já už vidím. Tady je prase, u baráčku, takže já ho killnu. Prase. To by dobrý. Tak to, se to není zase tak daleko, to jsem myslel, že jsme dál teda, to jsme nebyli zase tak daleko. To se vždy perču, ty věci, aby jsme to nebylo načítané. A jo, vlastně. Ale toto se už tady ještě, počkej, jak já jsem přihodím další železo, 35, vyberu 39. Tady vyberu 44.
By se hodil nějaký skladobo. To jo, počkej, jak já sem dám pít maso. Tady dám 9 těhle těch. Jsi mohl nechat nějaké to, že ho zvolujete, teraz mě vůbec hlavěhoj. A 19 mám, aha. Já jich potřeba ještě 2 místa. Počkej, čo, já sem uklidím zatím tohleto. To drevo sem hodím, to je to nějako nahadě. Železo, počkej, krupářej pryč. No, to jsem nechcel. Neplno. Plno. Sakra. Čič. Tak tady to vyhodíme, to nepotřebujeme. Počkej, jako kam, já si mám dát svoje věci. Počkej, ten kout, ten jsem ještě nastakuju. Aha, tu je čestka. Taky jsem pož. Nejde o to, jo. Tak, že sem dáme dřevo, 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 tohle, tohle. Co taky bordel. Počkej, tady to si vezmu, to potřebuju. Sorry. Pohodě, tak já vezmu to maso, tohle. Až tam ty torčky. Torčky zatím nepotřebuju, nebo potřebuju na něco. Tak jo. Tak já si vezmu. Tak počkat, tuto hore by som robil skoro na ty vzácné věci, takže já si poberu všetky vzácné věci. Jo, tak jo. I toto je celkom. Takže železo. Počkej, vezmu si nějaký dřevo. Tady si vezmu dřevo. Takže toto tu vyprázdni. Keta. Tady to železo ještě. Okay. Vyberáš z tej hornej druhé věci, plis. Počkej, já si udělám jenom sekirku, protože mě praskla. Uh-huh. A já to udělám. Ach, mám ender perlu, já si s ňou hodím, aha. Pozri, hodím ju. To prdele! Ty seš debil. Ty vole. Prý, pozerej se, hodí mi. No taky, že jo, fakt. Ty vole, já jsem nechce odrýt. Tak ale skádej ty věci, aspoň. Si dám facku, hej, počúvajte. Au. Zmizek. Zaberte věci z tej hornej druhy a daj jich do dolnej. A jo, tak vidíš. Tak, to budou diamanty. Zmizekir. Bože, prej, počúvaj, hodí mi. To mě fakt hýte, no to je... Máme veľa uhuja. Právě. Tu dám slime ball. Dobrý, ale nevypekl se něco. Tady to bude, tady to taky, počkej, jak já... Jo, robím boky. Tohle, tohle a kuřata. Vidíš, tak já, až se to dovypeče, tak já tam přihlázu svoje. Počkej, tady můžu dát tohle to už víc. Tady to bude za moment, tohle taky, taky. A tady to ještě hodně. Má to uchu, má to uchu. Debil jsem. Já tady zacpu tu lávu, protože už mě tady začíná štvát. A mám skoro staguhu já, těch blokov, ty vole. To je dobře ty. Pozdraj. Kde jsme to nabrali? Nevím. Pofas. Počkej, ještě z těch 9 se dá udělat jeden, tak já to udělám. Já tak na čo? To? Potom budeme potřebovat, ne? Tak to rozložíme zase. A tomu, komu se to chce robiť vždy. Pozdě. No co, ty jsi zase zmrvil perlu, tak toho ne. Dobre. Ale tady se to vypálilo, tak já jsem hodím těch 20 prasečích. A tady to bude za chvilku taky. Já jsem nechcel. Mi to odpustíte? Co, já ju zohnám. Kuřata sem hodím, vezmu si jedno železo. Urobím si toto, toto a i toto budem potřebovat nové. Železo uklidíme. Ty jo, v tom máme celkem dost. Kolik máme natočeno? 27 minut, ještě něco můžeme. Co budeme teďka teda dělat? Tady je železo. Tam tu strike. Co potřebujem toto? Já mám armor zatím celkem v pohodě, čili to si nemusím dodělávat. Mi někdo šlohnul jedno železo. Tady vezmu těch 18 kravských mas, máme už. Kuřata se pečou, tohle se peče. Tohle taky. Já si zoberem... Jdu a kde? Já si zoberem 2 bogov kouket, tak si jich potom rozložím. Prdele, jsem jich nechcel. Já nejskácím tenhle ten strom, ten se mi tady nelíbí. Počkej, 5 krát.
Co by to postačí? Možná jsme tady někdy zasadili, ale to už nevím. Tak já jsem tady zkácel strom ještě, co se mi tady nelíbil. Tento? No ten. A tento strom by se dal dole potom někdy. OK. No ten tu hrobnu na těbo. Aha, Enderman! Pojď sem, ty svíně jedna. Kde? Jasně. Rychlo. Počkej, jadu na něj. Ne. Neportuj se. Počkej, já se na něj mrknu. On mě nevidí? Pojď. Pojď sem. Díky pomoct. Give me your ender pearl, motherfucker. Pojď sem. Kterou jsi zmrvil. Hezky, yes. Máme ji. A taky získal Monster Hunter. Pozri, teda si něho hodím. Uj. Takže mohli by si hodil znova. Ne, já už ani nedržím již, já iba tak dojdem pomalý. Kde... Já nebudem ji držet u ruky radšej. A je tam. Jak se bojí, že by jich nás... Ne. Preč? Já si nemohem bojit. Tak jo, já jdu za tebou. Dobre, a pak ten díl ukončí. Chod za mnou, more. Mi budeš vyžírat, jak spíte tě uvidí. Cože? Ty cigán. Ne, čekej, já mám 25. level. No čo, je 20. Nechaj maj, ja som ohlas. Slyšný. Aha, tam je pavúčik. Ja už som na kopec, daj si bu kúka po creeper. Aha, ja som pri tej jaskyni, to sme vyšli stať vtedy. Paď. Ma sleduješ? Jo, načo? Sledujte, no. Keď to tady vám víš, jak ten pavúk dával. Aha, jak ma pavúk dával. Pazri, ten sa ma ani dotkne. Aha, jaké lagy si mal more teraz? Ja, dva creepři. Šmejdi. Už se nafukovali. Nech mě, aha, nech mě. Ha, ty vole. Říkám to ti, dej pokud. Říkám ti, nech mě. Skeleton, toho si vezmu já. Skeletoni, ty si vezmu. Tři skeletoni pavouk. Si to uři. Au. To mu trofil. Ty. Spíš netrefil mě. Ty, ten pavouk ten nějak odletěl. Já ti pomôžem s tým horným, lebo ten tě tu akože sa robí, že snipe, teraz ide po mne. Mhm. Já si musím dojíst. Ty si nezostieral. Zombík, nahoře zombík. To bol dobrý lag. Zase? Máš furt jenom lagy. No tak server. No a vidím, že máme oba dva teďka plný připojení. Pať sem. Aha, tu je zombie villager, pať. Počkej, to si chci ja. Au. Sejtnu. Nemáš to. Ty vole, ty mi vyžíra z rexpy. Creeper. A pavouk leze po stromě. Au. Co to počul? Jsi skeletoní, ty si dám potom. Hej, ale ty stromy to jo. Ty stromy bych se bojil mesu. Ty vole, za mnou creeper bol. Ale samozřejmě zdrahol. Ty piko, tady jsi na 5 skeletonů kousíček od sebe. 6. Zekir, já mám 4 srdíčka. Ty už šmejdi. Šmejdi. Moc. Ne, já jsem tíře. Já jsem tíře do prdela. Teďka ten šíp kolem mě. Dobrý, já jí vidím vás. A je oni, vole. Oni střelí po sobě? To jsou čtyři já. Pomoc. Pomoc. Já tě vidím asi. A já jsem tady furt odstřelovaný. Malý zombík. Pavouk. Dva pavouci. Dva malý zombíci. Smině. No tak ty vole, to nejde. Ježiš, já mám srdíčko. Já mám srdíčko. No já ti nebo... Mě tady furt odstřelují ty dva skeletoni. Ty vole, já mám fakt srdíčko. Zeky, já mám půl srdíčka. No tak já nemůžem. A kde jsi? Já daleko. Creeper. To je svině. Zekir, pomoz, a jich je moc. Já se potřebuji dojít svý svině. Ty tady jich je pomoz. Já nevím, kde jsi. Já jsem umesl biomu. Aha, tu je to je víč. Víčka tu je. Pať. Bacha na ní, ty vole, po mě tady jdou zombíci, po mě tady jde všechno. Já mám malou HP. Já taky, já mám půl srdíčka. Ty vole, skeleton. No. Ty vole. Tak a dost. Tak a dost. Počkej, my jsme se nevyspali. Ty vole, já jsem na spawnu. No, tak si zapni suradně, abo supportni. Počkej, tak. Já mám teďka na chvilku písmu, co ty na to? Ne, počkej, to je víč, ještě ne. Já ho chcem zabít. Vím, že já nemám věci. Chápeš to? No tak supportni. A já ani nevím, kde jsem rozbil meč. Já potom ani nevím, kde jsem umřel, to je to nejhorší. Supportni! Ježíš, mě supportnu a ta vička mě ještě zabije, teď já nemám nic na sobě. Ani u sebe. Dobré, daj písmu! Pomoč, dobré. Já tě vidím, jak tam skáčeš v dálce. No tak ty jsi někde aj umřel.
Já jsem někde umřel u Mesabajů, mám ten pocit. Ty vole, ty kalkovo. Je tam jich právě mrtě moc, potom pojď a na tam záznam. Si... Jaký šipí mám sebe, ty vole. No tak, tak víš, kolik jich tam bylo? Tam bylo znamená 20 skeletonů, prosím tě. Hele, tady jsou nějaký XP. Počkej, já jsem umřel někde jsou tady. Moje. Počkej, kde jsem umřel? Já nevím, já jsem, víš, kde jsem fatil, tam to bylo jich strašně. Tam jsem naběhal a tam 5 skeletoní. Vážně? Já jich tady měl aspoň 15. Po kruhu 20 boků. Jich tady měl, jsem měl aspoň 15 malých zombíky, velký zombíky, pavouky. Hele, tady jsou nějaký XP, tady jsem možná umřel. Ne. Já jsem neumřel, tak kde jsem umřel, ty piko? Ve supportní na suradnici, ne? Já nevím. Aha. Tak podle mě si umřel někdy tam. Počkej, tady bouchnu creeper, tady si pamatuju, jak jsem fightil, tady bouchnu nějaký creeper. Aha, je tu buchou. Počkej, tady si pamatuju, že jsem začínal zdrhat pryč a zdrhal jsem nějak podél mesa biomu. Ty piko, já jsem nepamatuju, kde jsem... Tady bouchnul creeper taky. Já mám pocit, že jsem zemřel někde na pomezí. Počkej. Myslím, že to za chvíli jde spáváně, podle mě. No, typiko. Se nepřeju. Armor jsem měl, všechno železný jsem měl. Počkej, tady už jsem nebyl, to už je moc daleko. Já to najdu, tady je nějaký creeper. Počkej, já si pamatuju, že to bouchlo, takže to si pamatuju, jak je tady odbouchnutý. Počkej. A, našel jsem to. Máš? Mám. Kde jsi? Ty jsi už tam. Ty vole. Kde jsi? Já se kopem, co mnou robil já jsem kousíček od té vaší první trhliny, jak jsme byli. Já už jim za těbou. Takže já snad mám všechno, krumpáč mám. Lopatku, sekírku, meč, armor a to je to nejdůležitější. Kolik máš teda z levelu? 7. A měl jsem 25. Já jsem právě umřel tady, tady mě zastřeli. Dáme zase normál? Mhm. Jo, budeme se držet při sebe. Aha, tam pojď na skupinku, okay. Tam těch. Jo, vidím. Aha, malý zombík. Pacha. Pojď, hop. Tuhle, já jsem ho nemohl hitnout. Já jdu na toho creepera. Creeper spadnul, já jsem zabil creepera pádem. Dobrý. Já jsem tady schodil creepera, kde je? Jo, ono to nezabilo, počkej, já jdu na něj. Mám já luk? Teraz byl dobrý lak. Zase? Jsem nemohl hitnout creepera. Aha. Ani hovno. 4 skeletony, ne, kde je ten creeper? Jdem tam, počkej, já se dám do ruky jídlo a dojím se, bacha, zombie kde, ale to dáme. Já už nemám jídlo vůbec. Chceš nějaký dát? Já mám 25 prasečích. Tak to si nevazím nějaké šloho. Já jsem ti nic nešloho, já mám všechno, co jsem měl. Dobré. Jdem tam. Ne. Oh, já. Počkej, to si beru já. Další KO, kde jsou ty zbývající tady? Jdu na zombíky. Teď byl dobrý lach teda. No, mi hovor, já mám vždy také, Mare. Pojď sem. V pohodě? Jdeme na poušť, tam je ty vole. Na poušť jdeme. A tam je iba železo. Jenom. Aha, tak na poušť? Já jsem skoro spadl. Šibacha, teď já se střelí ten skeleton na kopci. Pavouky, já jdu na ty pavouky. Aha, on se střelil. Toho vlastného. Ale bohužel už po sebe nestřílej. No tak tady jich je moc. No tak na čom jdeš před ten meč, kde já jich tu killuji. O, pozrite, vidíš, jak vyžírá XP? Já že vyžírám XP, toho zombíka jsem si dal taky. No a? No do viac. To je jedno. To je ten skeleton. Jasné, za seba vie streliť, ja ťa nemôžem hituť, Mare, máš lagy. Kámo. Ja nemám lagy, ja aj kaj tu v pohode. No tak ty si host. Ale po mne tady idú asi, po mne tady idú asi 5 zombíku. Uži si. Nie, už začína, no. Mám dať no. Noc? Ne. Ale tady je skeleton, toho si beru ja tajto. No tak a povedz, čo po mne strieľa potom. Aha. A tady sú creepři, na ty idú. Dobre sa ti to haguje, Mare, ja nemôžem hitovať. A ja hituju v pohode, aj šapám přes tabulátor, vidím, že máme oba dva plný. Ja ťa vidím, že z jednou. Tam behať a idem ďalšie. Spíne. Tak ten strom skácem. Ne! Ja sa to videl. Ty sa šmuj. Jak sa tam ukoval. A ja som bol...
Ty creepery vybuchují vždy. Já jsem bol dobouchá, nemyslíš? A za těbou zaprdala těbe čabucha, vore. No nemůže, já jsem ho nečekal, ty aspoň vidíš ty creepery. No, já jsem bol od něho asi 10 bloků daleko. Hej, ty piko, tam bylo creeperu jako kriplu. Ale ne, fakt, když se potom... Au. Já už musel za mnou stojí skeleton. Zekir. Já tě killnu, jestli mě nedáš pokoj. Au. To byl skeleton. Já mám skeleton. Vidím ho. Hej, já mám skoro rozbitý meč, já jsem si skoro rozbil teďka meč. Na to je, že jsme začínali fightit, že jsem měl plnej. A jíka už mám červený. Aha, další je ta. Aha. Vod. Já jsem se chtěl najíst, už jsem se zpět zase dřeva. Aha, další skinka, výborně. Je, tam mám už screen. Aha, tam je pavuk. Já jdu na něj, počkej, toho mi nech. Počkej, toho mi nech toho pavouka, já chci pavouka. Zekír, nech mi ho. Neudiví, že Rex spí. Sakra, nestih se ho. No nic, tak já dám, počkej. Je dávaj noc. Já se chcem vyprázdnit trošku. Já mám skoro helmu zničenou. To je nebylo. Ale počkej, vyspíme se. Že já to tady nemám, že to tady nemáme uložený, tak to vyspíme, pojď. Dobro, počkej, co to tam preč? Vyspí se. Spí. Dobré, že mě to posunulo do té čestky. Já jsem dnu v čestke. No, spíš. Spím. Jestli chceš, já ti dám nějaký jídlo, pojď. Takže tady. Tady ti dám 9 kuřat a tady ti dám takhle 20. Tak ty kuráta tam. No, ale tam hoří skeleton. Sakra, nestihl jsem to. A jdeme fajtit. Hej, to byl ty, já jsem tě viděl. Že nebo já. Já jsem tě viděl, jak ten šíp letěl od tebe. Na poslední chvíli jsem se předtím podíval. Když to za mnou byl skeleton. No, jasně. Tak proč to není? Já jsem ho zabil. Jo, tak ty jsi ho zabil. No, jsem rychlý. Jsem pirát. Ty. 15. Ne. 15 je levo na to, že jsem umřel před... Ale tady je prasatek cip. Tak si jich zabíjaj. Musím zabít já jdu tam na ty skeletony. Oh je. Yeah. Je, teď mám lákal hry. No já. Děje, aha. Byl za tebou úplně, a dobře jsem si ho pohnal. Však ty vole. Já jsem tě teďka fakt nehytnu, teď jsem to nebyl já, to byl ten pavouk. No a za tebou jde pavouk těž. Fakt? Jsem ti odstřelil. Ty vole. Já jsem nemohl vůbec hytnout, ne já mám zase 3 srdíčka. Bacha skeleton. Uvidím. Já mám zase 3 srdíčka. Hej, ten to tady dobře odrovnal ten kopec, ten creeper. No, si musíme najmout takých pracovníků. Bacha, tam jich je moc, počkej, já se potřebuji do hýla, pojď zpátky, pojď zpátky. Pozri, jak běhá, hap. Ne, nechod na gora. Creeper jde, ty vole. Počkej, já si vyskrýnu. Hej, ale jak těch pavouků zabil? No však. Ty piko. Počkej, tady to, tuhle tu část videa si dám jak na Facebook zase. Hoja. To teďka vypadalo hustě. Dobrý. To dám na Facebook zase. Počkej, těba shodím do lavy, tak. No chod tam. No sorry. Au, pavouci, šmejdi jední černý. Mí nekři, nekři. Hej, teď jsem si to dobře podal. Dva pavouky a creepera. Já si to podávám, ale všetko. No a taky, prosím tě. Co pak ty mě neznáš? Že ne. Já se nebojím, tady jdu dva creepera. A mě nebuchne. Jenže víš co? Mě to... Aha, čarodějnice, jedím na ňu. Tak já ti jdu pomoct, to ti jdu pomoct, mi to nedáš. Edoriky. Já ho killnu. Dobrý, zombíke, co šel za tebou, jaká o? Že ju nedám. Aha, mám cukor. Bacha, zombí ti jdou po tobě. Tak jich zabij, já jedím po Sugar Cane tam. Ty bys mě radši šel pomoct, já mám zase 2 srdíčka. Ty divaj. Já mám skoro vždy full. No, ty prosím tě, jenom že ty se taky bojíš a jsi stranou. A mě se rozbíjí meč. Já jsem trafil toho creepera. To tu dělku. To je dobrý. Aha. Už mi jde. Skeleton, řekni pomoc, já se k němu nemůžu přiblížit. Au. Pavouk, ty pičo.
Šklut. Teraz bolák. A dobrý, Skeletona jsem vyřadil úspěšně z boje. A tady je pavouk. A teď bude mob arena. Pojď. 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 A KO. Kde jsi teďka? Já mě jsme říkali, že budeme chodit před tobě. Já tě vidím. Jo, já tebe taky. Já to sledujem, Sugarcane. Já myslím, že za tebou plave pavouk a on to byl, moje to byly ty sklidi. Hej, tady je. Já se tady dojím, když jsem v té vodě a mám klid. Hej, mě se fakt za chvilku rozbije meč. Ne, ani hovno, pať, hop. Co děje? No tak si... XP! Mám ho, chytil jsem ho. A mám 19. level. Tam jich je. Já nevím. Vepředu. A já nemám meč. Já nemám meč. To je problém. This is Sparta. Aha, ostrostrelci. Aha, bacha. To ne, tak tam nejdu. Tam jich je moc. Tam jich je fakt moc. Kdyby jsem jich mohl hitnout, no tak by to bylo dobré. Já jdu na ty skeletony. Za tebou jdu. Bacha. Já tady vyřadím ty skeletony. Já hovorím, bacha. Hej, musíš toho pavouka házet na mě? Tyva, tady jsou dva. A zombík? Pojď sem. A skeleton, počkej, toho mi nech, toho mi nech. Hej, Petr, proto jsme do rány. Hej, já mám ten meč úplně už v prčicích, jako. Aha, jedím na Endermanoch a prvý si odstřílám tam těch. Bacha, počkej, jak já jdu pomoct s těma Endermanama. Jen co tady vyřadím tyho, toho skeletona a pavouka, ti jdu pomoct. Aha, mě rupnul meč, tak já jsem řekl ti. Creeper, toho umlátím klumpáčem. Sekerku máš. A jo, vlastně. A tu mám plnou. Kde jsou ti Endermani? Dobré, ty tu, při mě. Ale ty jsi kde? No, je tu dole. Já dobrý, už tě vidím. Jdu za tebou. Já jdem do něho. Umřeš? Ne. Vážně? Ty vole. Jeden KO, já jdu na toho druhýho. A mám mají Enderperu. Já se dojem a jdem těsně. Ježiš, já jsem se na něj podíval před... A on se portnul do vody, to je amatér. Pojď sem. Aha, tam je jeden, tam jsou další dva já. Vidím. Já jdu tam na toho. Ten už je načatej tou vodou. No, jak jsem ho ten kaktus, jsi to viděl? Viděl. Bacha. Tam jsou další dva já. Čau. Počkej, ti zabijem toho skeletona. OK. Do nohou, do nohou, do nohou. Máme ho. Dvě enderperly a tam bylo ještě dva endermeni. Já vidím jednoho. Jeden už šel preč. No nevím, asi ho pomáčku ukončíme, ne? Asi, až ho zabijem. Mhm, máme dvě enderperly. Aha. Teleportoval. Tak to už asi nedáme. Ale ztráty jsme nahradili a dvojnásobně. Já mám skoro všechno rozbitý. Armor. Ty vole, to co bylo? Luk mě spadnul ze skeletona. Bacha, creeper za tebou. No, ty vole, a mě jak vyhodil. A to je ta čarodějnice, pod na ňu. Kde? Tam. A jo. Počkej, od těba si zoberám šipy a jdem robit podporu. Když ma se netrefíš. No, ty... To letělo na něho. Sorry. A mě spadnul druhý luk ze skeletona, že to je dobrý. Pať. Co spadlo? Co má? Glowstone a sugar. Tak pojď, jak se vrátíme. Hm. Mě nevím, kde bydlíme zase. Nebo to ukončíme tady? Ne, pojďme domů. A ty víš, kde bydlíme? CCA. CCA. Tak zapni ty je a... A jo. Tyjo, my jsme 200 bloků daleko. 500. Běhaj cez tu vodu. Musíme jít teďka v podstatě rovně 200 bloků a pak 300 bloků na jednu stranu. Tam jdeš, rovně. No, já jdem, šurem do sugarcane. Zase se ztratíš. Jak ty kaktusy zoberím? To je 200. Na pěsku ten hladrý chou běhá.
Jo. Tak půjď, tak. 240. Aby to mohl být ten chrám, ale asi ne. Můžeme zkusit někdy pohledat. Počkej, jak už máme. A na druhou stranu musíme. Jo, je taky pár kurčů tu dávám přes té jámy. Pozor, 360 přes kaktus. 360 přes kaktus. To můžeme myslet jenom za Kirpajta. Já jsem. Ten strom je nějak... Aha, ne. Už se blížíme. Proč nemám šipy? Proč nemám meč a armor? Mám ho na půl rozbitý. Tvoje... Z tři čtvrtin. Já mám skoro celý rozbitý armor. Já taky právě. Aha, prasa, budu mít 29 level. Mám 29 level. Tak já už jsem doma. Pomalu. Já už jdem za tebou. Tady za tím kopcem bydlíme. Já se tím absolutně jistý, nebo někde tady? Jo, tady. Aha, to splývá, ale to je jak to dřevo akací, ale... Přesně. Tak to ukončíme? Já se vám vyprázdním. Taky. Teď máme 25 kostí. Aha, kostí máme plno, nějaký vlákna a tohleto. To vedro, tu pec a ty craftingy dám do té druhé trohy. Ten sugar, ten glowstone tu dám. Okej, okay. Macha. Všem zombík. Taky. Jo, tam je. Aha. Dva tady jsou. Co se stalo? Tě zapálil. Ale jak? To bylo bohorel. Aha, tu je další. Až zkoumaná jeskyně. Tak bacha, nechoď tam zatím. Železo. A toto to končí, tak je to osvětlím aspoň. Okay. A našel jsem na železo. Musíme si postavit doma, bo... To už máme dělat všetko. Nějaký sklad pěkný. Jo. Já to tu osvětlím. Jaký máš meč? Oranžový. Chceš udělat? No, 80 požití asi, hej. Tak to ukončíme. Mm. Tak jo, tak můžem. Kdy, tak mi to teda prvně ukončíme, děkujeme za schrnití. Děkujeme, že se vám video líbilo. Já nemůžem urobit mami. Nemám šipy. Tak jo, a zase někdy. Ahoj. Čus.